Zkus si tohle jak vytrhat tam. Vytahat. Jako dám potom. Ven jako je to. Počkej. Pane Bože. Pane Bože. Je to studený nebo teplý? Studený. Pane Bože. Je tam díra? Pane Bože. Oj. Já se povriju. Hej, nenatáčej, to se velmi chutí nepustí. Já jsem kousek. No tak už to vypni. Ty vole. Je tam díra, cítíš ju? Já nevím. Ten kýbl máš nějak na bliči, no. Hej. To je dobře, To smrdí prostě. tak zadrž dech. Hezky, pěkně. Usměv. Já zkusím spláchnout. Alice, tak za tohle budu chtít aspoň flašku Ginu. nejlepšího ruma, co existuje. Teď mám... Musím říct, vidět tu dinku. Fuj. Mám to natočený, takže musí věřit, že to furt to. To je kentu. Čekáš tu?